Ve čtvrtém díle Pirátů jsme měli možnost se setkat s Tritónovým mečem. Nejedná se ale o jediný mocný meč, který mohl Pirátům pomoct. Jak získal Jack meč Hernána Cortéze? A jak mocný tento meč doopravdy byl? Nejen to na vás čeká v dnešním videu, tak nezapomeňte na like a jdeme na to. Meč původně patřil Hernánu Cortézovi, který dobýval Aztéckou říši na novém kontinentu. Díky síle meče byl Cortés neporazitelný v boji, což také přispělo k tomu, že mohl přesvědčit Aztéky, že byl bůh Quetzalcoatl v lidské podobě. Sám dobyvatel ale doplatil na legendu, která tvrdila, že ztráta pochvy k meči způsobí pád království. Meč tak přispěl ke Cortézově pádu, protože jeho sídlo v Mexiku osláblo a sám dobyvatel pak byl poražen. Meč i se svým obalem se pak dostal do rukou Stone Eyed Sama, který použil jeho síly k ovládnutí ostrova Isla Esqueletica v Karibiku. Podle legend pak meč zaujal Davyho Jonesa, který se jako vládce moře dohodl s kapitánem Torrencem, aby mu meč donesl. Označil se ho proto znamením boha Quetzalcoatla, což je stejný znak, který se nacházel i na pochvě od meče. Čepel je damascenská ocel a jílec jemně zdobený zlatem, dokonale vyvážený. O meči se ale doslechl i Jack Sparrow a tak se pro něj vydal poté, co ukradl od kapitána Torrence jeho pochvu. Torrence tak zůstal opuštěn na Isla Esqueletica, ale Jack s posádkou lodi Barnacle už hledal druhou část, kterou si vzal Leftfoot Louis od Stone Eyed Sama, jehož království bylo mocí meče zničeno. K meči a jeho majiteli se Jack konečně dostal na Isla Fortuna, kde pronesla Arabella Smithová zaříkávadlo a Louis tak zmizel do jiné dimenze. Jack s Fitzwilliamem P. Daltonem III. Pronesli zase formuli, kterou našli v jedné rakvi a přivolili tak přímo ducha Hernána Cortéze. Ten Jacka na první pohled učil, jak s mečem zacházet, ale nakonec se ukázalo, že se jen chtěl zmocnit znovu své šavle a ovládnout s ní všech 7 oceánů. Duch Cortéze byl ale nakonec poražen duchem Montezuchcomi. Po této zkušenosti se Jack meče vzdal a dal ho ty jedalmě, která ho hlídala ve své chatrči. Já věděla, že tě ke mně vítr zase jednou přivane zpátky. Nevíme, co se s mečem stalo po přeměně ty jedalmy z její lidské podoby, ale víme, že se po předání Jack s šavlí ještě jednou setkal. Při mnohonásobném posunování času se totiž objevil na Isla Esqueletica Stone Eyed Sam, který se snažil Jacka s Fitzwilliamem zabít, ale těm se nakonec povedlo opravit časovou osu a sem tak i s mečem zmizel. Sám meč pak skrýval řadu schopností, díky kterým byl Cortés schopen pokořit nejrozsáhlejší říši světa té doby. Cortézův meč dokázal měnit objekty z jednoho na druhý a tak byla například změněna i malá rybářská loďka Barnacle na velkou bitevní loď. Vy zase můžete přeměnit komentář na minci z Cortézova pokladu. Stačí, když do něj napíšete Barnacle tak, jak vidíte na obrazovce a za jedním z vás připluje mince, kvůli které prolila krev řada aztéckých bojovníků. Nezapomeňte ale ani na odběr, aby vám neuniklo vyhlášení a žádné další video. Krví to začalo a krví dost. Kromě přeměny ale dával meč vlastníkovi i možnost teleportace a také dokázal vytvářet vír odnikud, což se hodilo při bezvětří na pohon lodi. Musíme si ale také zmínit slabosti meče. Ten totiž nedokázal ublížit stvořením z říše Davyho Jonesa a byl o něco slabší kvůli tomu, že kromě ducha Cortéze obsahoval i duše zabitých Aztéků.